Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál RISTO 5 se věnuje slovním úlohám o směsích koncentrace látek v roztocích. Tyto úlohy se zabývají celky, které jsou složeny z částí několika různých druhů, například barev. Řešená úloha číslo 1. Ve 100 ml červeného roztoku je 90 ml červené barvy a v 80 ml modrého roztoku je 40 ml modré barvy. Kolik mililitrů červeného a kolik mililitrů modrého roztoku je třeba smíchat, abychom dostali 200 ml směsi, ve které je 120 ml barvy? Abychom danou úlohu mohli zapsat do našeho schématu, kde na levé straně máme jednotlivé složky, ze kterých získáme směs, na pravé straně pak samotnou směs, musíme ze zadání úlohy určit množství a koncentraci obou složek i směsi. Ze zadání vyplývá, že ve 100 ml červeného roztoku je 90 ml červené barvy. To znamená, že červená barva je v roztoku zastoupena z 90%. Zapsat to můžeme jako míra červené barvy ve 100 ml roztoku 90%. A to je 90%. Podobně zastoupení modré barvy v modrém roztoku je ze 40-80%. A to je 50%. Míra barvy ve 200 ml směsi je dána zlomkem 120/200. A to odpovídá 60%. Tedy získali jsme koncentrace roztoku, které můžeme zapsat do našeho schématu. A to červený roztok 90%, modrý roztok 50% a výsledná směs 60%. Dále si vypíšeme jednotlivá množství. Máme získat 200 ml směsi, tedy množství směsi je 200 ml. A máme určit množství červeného a modrého roztoku. Jako neznámo x si můžeme označit například množství červeného roztoku, tedy x mililitrů, a výrazem 200 minus x, tak můžeme vyjádřit množství modrého roztoku. Vidíme, že sečtením množství na levé straně, tedy x plus 200 minus x, pak získáme množství na straně pravé. Nyní můžeme sestavit rovnici. Na levé straně je součet objemu červené barvy v roztoku a objemu modré barvy v roztoku, na pravé straně pak ve výsledné směsi. Procenta jsme si opět vyjádřili pomocí zlomku. Rovnici si můžeme také vyjádřit ve tvaru žádná celá 9 krát x plus žádná celá 5 krát 200 minus x rovná se žádná celá 6 krát 200, kde zlomky jsou vyjádřeny pomocí desetinného čísla. A můžeme upravovat. Nejprve se zbavíme závorky a dostaneme žádná celá 9x plus 100 minus žádná celá 5x rovná se 120,
sečtením výrazu na levé straně a převedením číselné hodnoty na pravou stranu, pak dostaneme rovnici žádná celá 4x rovná se 120 minus 100 a po úpravě pak řešení ve tvaru x rovná se 50. Vidíme, že jsme vypočítali množství červeného roztoku, který je 50 ml. Dosazení za x 50 do výrazu 200 minus x, tedy 200 minus 50, pak dopočítáme množství modrého roztoku, a to je 150 ml. Závěrem pak vše zapíšeme v odpovědi. Pro získání směsi je třeba smíchat 50 ml červeného roztoku a 150 ml modrého roztoku. Řešená úloha číslo 2. 500 ml 100% pomerančové šťávy stojí 15 korun. 1 litr 60% pomerančové šťávy stojí 22 korun. Smícháním vytvoříme 1 litr 70% pomerančové šťávy. Jaká bude jeho cena? Máme zjistit cenu 1 litru 70% pomerančové šťávy, která vznikla smícháním dvou šťáv o různých koncentracích. Proto si nejprve vypočítáme množství jednotlivých složek ve výsledné směsi a teprve pak určíme jeho cenu. Máme získat 1 litr pomerančové šťávy. Můžeme tedy zapsat jako celkem směs 1 litr. Protože máme určit množství jednotlivých složek, jako neznámou x si například označíme množství 100% pomerančové šťávy, tedy x litrů, a množství 60% pomerančové šťávy pak můžeme vyjádřit výrazem 1 minus x. Daná množství si opět můžeme zapsat do našeho schématu, kde pro zjednodušení jsme si označili 100% pomerančovou šťávu jako první složkou, 60% pomerančovou šťávu jako druhou složkou a výslednou pomerančovou šťávu jako směs. A zde zapsali příslušná množství. Opět sečtením množství na levé straně, pak získám množství na straně pravé. Nyní zapíšeme koncentrace. V první složce je zastoupení 100%, proto zapíšeme 100%. Ve druhé složce máme zastoupení 60%, a to zapíšeme jako 60% zde. No a ve výsledné směsi pak máme 70% koncentraci. Sestavíme rovnici 100 krát 100 krát x plus 60 setin krát 1 minus x rovná se 70 setin krát 1 celá, kterou opět vyřešíme. Nabízí se, abychom dané zlomky vyjádřili pomocí desetinných čísel. A tím získáme rovnici 1 krát x plus žádná celá 6 krát 1 minus x rovná se žádná celá 7 krát 1. Odstraníme závorku a dostaneme x plus žádná celá 6 minus žádná celá 6x rovná se žádná celá 7. Sečtením a převedením pak rovnici ve tvaru žádná celá 4x rovná se žádná celá 1. Vydělením pak konečné řešení x rovná se žádná celá 25. Vidíme, že jsme vypočítali množství jednotlivých složek ve výsledné směsi. Tedy 100% pomerančová šťáva je žádná celá 25 litrů
A 60% pomerančové šťávy máme žádna celá 75 litrů. Ještě musíme dopočítat cenu. Ze zadání vyplývá, že 500 ml neboli žádná celá 5 litrů, 100% pomerančové šťávy stojí 15 korun. Přepočteno na 1 litr, pak 30 korun za 1 litr. 1 litr 60% pomerančové šťávy pak stojí 22 korun za 1 litr. Cenu 1 litru směsi pak získám sečtením cen jednotlivých složek, protože první složka je v zastoupení žádná celá 25 litrů, krát 30 je cena první složky plus žádná celá 75 krát 22 je cena druhé složky. Po vynásobení 7,50 plus 16,50 rovná se 24, dostanu cenu výsledné směsi za 1 litr. A můžu zapsat, 1 litr 70% pomerančové šťávy bude stát 24 korun.